začnu tady svoji přednášku. Já se teda omlouvám, pokud jste ji náhodou už někde viděli, protože samozřejmě se trošku opakuju v tématech, ale na druhou stranu vám můžu říct, že tahle přednáška obsahuje i nějaký nový materiál, dosud nepublikovaný, asi tak 3 slajdy. A samozřejmě ten příběh kolem toho je sice na jednu stranu pořád trochu stejný a pořád trošku nový. A takže ještě možná bych mohl říct něco o sobě. Moje jméno je Ondřej Celetka. Pracuju v asociaci, která se jmenuje Ripe NCC, což je mezinárodní asociace se sídlem v Amsterdamu, která se zabývá vlastně koordinací internetu v Evropě a na Blízkém východě a v části Asie. V této přednášce bych vám povídal o tom problému, který vlastně se na internetu řeší posledních, řekněme, 30 let. A to je, že prostě nemáme dostatek IPv4 adres a nějakým způsobem to s tím musíme řešit. Řešíme to postupným přechodem na IPv6, což je nový protokol vynalezený někdy před 20-30 lety zhruba. Ten protokol nám stále přibývá, to znamená, máme víc a víc provozu na IPv6, víc a víc sítí zapíná IPv6, ale bohužel jako protokolem internetu je stále IPv4, to znamená, že pokud pořád jako musíte předpokládat, že na internetu bude spíš IPv4, až IPv6 je spíš jako takový volitelný bonus v těch lepších sítích. Problém je, že prostě nemáme dost adres na to, abychom ten internet mohli udržet z IPv4 pouze navždy, což je ten důvod, proč jsme vlastně začali to IPv6 řešit. A nezachrání nás ani různé pokusy o kříšení takových těch vyhrazených adres pro budoucí použití, jako třeba 240 až 255 začínající IPv4 adresy, které jsou rezervované pro budoucí použití, nebo třeba někdo si všimnul, že vlastně je zbytečné mít rezervovaný celých 0000, celých 0/8 pro vlastně neznámou adresu, že by se mohly použít adresy začínající nulou. Ještě někdo taky říkal, že vlastně 128.0.0.0/8 pro loopback je zbytečný, že by stačila jedna adresa pro loopback a ostatní by se mohly taky znovu použít jako veřejné adresy. Takže takovéhle plány se objevují, ale i kdyby se všechny tyhle ty pozbírali, tak prostě počet zařízení na internetu v tuhle chvíli už je větší než počet těch adres, které prostě jsou k dispozici v tom 32-bitovém čísle. Problém s IPv6 je, že tím, že ty adresy jsou jiné, tak je to vzájemně nekompatibilní. Takže máme přechodové mechanismy, jakým způsobem přejít z toho IPv4 na IPv6. Těch přechodových mechanismů, jeden takový bonmot říká, že svého času bylo víc přechodových mechanismů než IPv6 paketů. Je hodně, ale jsou dva, které tak jako stojí stranou, protože jsou nějakým způsobem zajímavé. Ten první, o kterém se jako často nemluví ani jako přechodové mechanismu, se jmenuje dual stack. Ten v zásadě znamená, že my máme IPv4, to IPv4 necháme být a vedle toho postavíme IPv6, která sdílí stejnou infrastrukturu, ale ty sítě vlastně běží vedle sebe a neví o sobě. To je asi, řekl bych, nejčastější způsob zavádění IPv6. Funguje velmi dobře a má nějaké problémy, hned o tom budu mluvit. Ta druhá varianta, která je, řekněme, taková pokročilejší, se jmenuje NAT64, která vlastně funguje podobně jako to, co známe z IPv4, když nám došly adresy, to je NAT. To znamená, že překládáme nějaké privátní adresy na veřejné adresy a tím pádem těch veřejných adres potřebujeme jenom míň. NAT64 dělá to, že místo těch privátních adres IPv4 používá normální veřejné adresy IPv6, takže překládá IPv6 do IPv4 a tím pádem nám tvoří dojem, že všechny celý svět je dostupný přes IPv6 a nemusíme tím pádem na všech zařízeních řešit i IPv4 zároveň. Tak, o dual stacku, jak jsem říkal, za prvé lidi neuvažují jako o přechodovém mechanismu a za druhé, když už o něm tak uvažují, tak říkají, že je vlastně nejlepší, protože ono na tom něco je, ono to v zásadě je pravda, protože tím, že máme IPv4 a IPv6 naprosto nezávislé, tak to znamená, že pravděpodobně toho rozbijeme co nejmín tím, že zavedeme IPv6, prostě toho IPv4 se vlastně nedotkneme, zatímco a ten provoz automaticky, protože tak jsou nastavené vlastně operační systémy podporující IPv6, že IPv6 se preferuje před IPv4, tak nám vlastně ten provoz částečně začne přecházet na to IPv6 a ten reziduální provoz, který prostě do dneška ještě oba konce komunikace nejsou na IPv6, tak prostě půjde přes IPv4. Občas se stane problém, že IPv6 se rozbije a nikdo si toho nevšimne a IPv4 funguje.
aby tohle nespůsobovalo uživatelům problémy, tak byl před asi 10 lety vyvinut a implementován ve webových prohlížečích algoritmus, který se jmenuje Happy Eyeballs, který v zásadě dělá to, že zjistí, že když ten IPv6, který se zkouší jako první, když nefunguje dobře, když se nespojí během nějakých desítek nebo stovek milisekund, tak se automaticky i rychle přepne na IPv4, takže uživatel problémy nevidí, což na druhou stranu zhoršuje jejich detekci a jejich opravu, protože když se o problému neví, tak se většinou neopraví. No, nicméně ten zásadní problém dual stacku je ten, že přestože to je přechodový mechanismus pro přechod na IPv6, tak vlastně on vůbec neřeší ten problém, kvůli kterému IPv6 máme, a to je nedostatek IPv4 adres. Když zavedeme dual stack, tak vlastně nic neuděláme s tou naší IPv4 infrastrukturou, takže pokud máme nedostatek IPv4 adres, tak zavedením IPv6 v režimu dual stack nedostatek IPv4 adres vůbec nevyřešíme, protože ty IP adresy pořád potřebujeme. Proto existuje řešení, které umožňuje, že z velké části sítě ty IPv4 adresy můžeme eliminovat. Řešení se jmenuje NAT64. Funguje zhruba tak, jak je nakreslené na tom obrázku. To znamená, máme tady nějaký notebook v té koncové síti a v té síti je jenom IPv6. A v případě, že ten počítač se baví s někým na internetu, kdo má taky IPv6, tak to samozřejmě prochází nativně po internetu a není tam nic potřeba. Ovšem v případě, že se potřebuje ten notebook bavit s něčím v internetu, co má jenom IPv4, tak ten notebook ve skutečnosti místo, aby posílal IPv4 provoz, tak pošle IPv6 provoz na speciální adresy, protože IPv6 má 128 bitů, IPv4 má 32 bitů, takže těch 32 bitů IPv4 adresy se krásně vejde, dokonce několikrát do té 128-bitové IPv6 adresy. Takže vlastně funguje to tak, že on místo, aby se bavil s IPv4 napřímo, tak se baví prostřednictvím IPv6 s nějakým rozsahem IPv6 adres, který se na tom boxu nad 64 mapuje pomocí NATu, pomocí překladu na IPv4. To znamená, že pro ten počítač to vypadá, že veškerý internet je dostupný po IPv6, buď to přímo nativně, anebo prostřednictvím toho překládacího prefixu přes ten překladač. No a teď je jenom otázka, jak ten obyčejný počítač na tom konci se dozví, že má posílat ty data do toho speciálního prefixu, kde se přeloží tam na 64. A k tomu se nejčastěji používá trik, který se jmenuje DNS64, což je vlastně úprava DNS serveru, která funguje tak, že když se ten počítač zeptá na nějaké doménové jméno a zeptá se na IPv6 adresu DNS a to doménové jméno nemá IPv6 adresu, protože ta služba nefunguje na IPv6, tak vlastně ten DNS server sám vytvoří IPv6 adresu, kterou právě syntetizuje z té IPv4 adresy a toho prefixu pro ten NAT64. Takže pro ten počítač tady na konci, pro ten notebook, to vypadá, že celý internet je dostupný prostřednictvím IPv6, protože on už vlastně neví, jestli ta adresa, kterou dostal od DNS, je skutečná adresa z IPv6 internetu, anebo je to adresa, která vede do toho překladače. To funguje velmi dobře, až na takový dva základní problémy, nebo tři. Sice když napíšete IPv4 adresu jako literál, to znamená přímo adresu bez použití DNS, samozřejmě k tomu DNS64 nedojde. Ten počítač se snaží vytvořit IPv4 socket a IPv4 paket, jenomže nemá žádný IPv4 rozhraní, takže vlastně nic nemůže fungovat. Druhý problém je, když máte zastaralý software naprogramovaný v 90. letech, kdy se programoval pomocí IPv4 a prostě protože dodnes funguje, tak ho používáte a v tu chvíli ten software zase neumí IPv6, umí jenom IPv4 a tím pádem se nespojí s ničím. No a pak se ještě problém, když je server, který o sobě tvrdí v DNS, že má IPv6 funkční, ale ve skutečnosti ta IPv6 funkční není a nikomu to do dneška nevadilo, protože díky tomu algoritmu Happy Eyeballs se ten prohlížeč každý, který tam vleze, okamžitě přepne na IPv4, což funguje v normální síti s dual stackem, ale samozřejmě v síti, která má jenom IPv6, není úplně jak přepnout na IPv4. V každém případě, tohle je asi jako jedna z těch pokrokových metod, jakým způsobem se konečně té IPv4 zbavit, aspoň v největší části sítě, protože musíte si uvědomit, že tady je to sice jako jenom ilustrační obrázek, ale ve skutečnosti ta síť může být mnohem složitější a ta modrá část, kde je jenom IPv6, může být vlastně naprostá většina celé sítě a ta oranžová část IPv4 může být jenom někde jako v tom jádru té sítě blízko toho externího připojení do zbytku internetu. Z toho důvodu
že tohle je způsob, který se zdá perspektivní, tak si ho mimo jiné vybrali mobilní operátoři po celém světě. A protože mobilní operátoři mají poměrně velkou sílu na vývojáře mobilních operačních systémů, co týče toho, jak budou fungovat, tak to taky znamená, že dneska v podstatě jakýkoliv mobil, který máte, možná kromě těch Linuxových, které jsou tady venku, to nevím, ale pokud se řekneme takových, pokud pokryjeme 90 něco procent trhu, znamená telefony s Androidem nebo telefony s iOS, tak jsou bez problémů připravené a řeší to, aby fungovaly na síti, která je IPv6 only na 4 bez jakýkoliv problémů, protože spousta mobilních sítí na světě takhle funguje. To znamená, když máte mobil od nějakého, řekněme, pokrokovějšího operátora, začal s tím T-Mobile v USA asi před 12 lety, tak prostě na tom mobilu máte jenom IPv6 adresu. A jak se řeší tyhle ty okrajové problémy, o kterých jsem mluvil? Řeší se pomocí dalších funkcí, a sice Apple k tomu vymyslel algoritmus, který se jmenuje Happy iOS 2.0, který vlastně vychází z toho rychlého přepnutí na IPv4, ale řeší i tu situaci, kdy prostě ta IPv4, kdy ta IPv4 nativně není dostupná, ale je dostupná jenom prostřednictvím toho překladu. Takže to je řešení od Apple. Řešení od ostatních se jmenuje CLAT, potažmo 464XLAT. 464XLAT je název technologie, která vlastně říká, co se děje. To znamená, že na začátku máme IPv4, to se přeloží do 6, jenom proto, aby se to pak přeložilo zase zpátky do 4. To znamená, tam vlastně dvojitý překlad, kde uprostřed se změní ta adresní rodina. Jo, tak CLAT je ten klientský translátor, klientský překladač, který vlastně je uvnitř toho zařízení, tady někde, jo, a vlastně dělá protikus k tomu nad 6.4. To znamená, že v tuhle chvíli ten počítač, přestože je připojen do sítě, ve které je jenom IPv6, tak interně ten počítač má čtyřkovou i šestkovou konektivitu, protože ta čtyřková konektivita se ještě uvnitř toho počítače přeloží do 6 a opustí ten počítač jako 6 jenom k tomu, aby se dostala k tomu nad 6.4, kde se zpátky přeloží do 4. Takže je to vlastně takový, on to není tunel, protože se tam nic nezapouzdruje do ničeho, je to prostě dvojí překlad, protože prostě ta hlavička IPv4 se přeloží na hlavičku IPv6, ta čtyřková se ztratí, ale následně se to zase přeloží ta šestková zpátky na hlavičku IPv4, která je do jisté míry podobná té původní. Jo? Zní to úplně jako šíleně, ale řekněme, že pro ten reziduální provoz na internetu, kterýho je IPv4, to funguje dostatečně dobře. Jo? A na všechno ostatní je tady prostě nativní připojení na IPv6, které samozřejmě žádná taková omezení nemá. Jo? Takže řekněme, že pokud máte mobil, připojíte se do sítě s nad 6.4. Mimochodem, já si jednu sebou přines, takže možná pak v průběhu dne to zkusím tady zprovoznit, jestli mě tady pak nevyhodí z tohohle baráku. Když to nemají rádi, když jim tam někdo pouští cizí sítě. Takže to pak budete třeba moci vyzkoušet i. V každém případě, když se připojíte mobilem, tak pravděpodobně budete mít jako úplně plnohodnotný uživatelský zážitek, nemusíte se bát ničeho, že by se něco rozbilo. Ten větší problém jsou ostatní počítače, konkrétně jako desktopy, protože všechny tyhle ty věci, které byly vymyšleny k tomu, aby ty sítě fungovaly, tak jako na těch desktopech moc nejsou dostupné. Takže Happy iOS 2.0, ten algoritmus vylepšený, používá vlastně jenom Apple. Apple ho používá jenom na aplikací, které jsou vlastně nativní pro Apple, to znamená třeba Safari, ale už ne třeba Chrome, který je na Apple vlastně portovaný z jako Linuxového Chrome, jo, nebo prostě je to portabilní aplikace. Jo. Takže to je úplně, jako to úplně nefunguje dobře. Další věc je, jo, Chrome má teda teďka funkci v sobě přímo, protože Chrome samozřejmě je takový jako na jednu stranu prohlížeč, na druhou stranu skoro operační systém a tu má funkci, která vlastně dělá ten překlad pro IPv4 literály. Takže když napíšete do Chrome 1.1.1.1, tak by se vám měla otevřít webová stránka. Ten CELA, ten translátor, vlastně není k dispozici, aspoň teda ve většině případů, na Linuxu, na Windows, na Chrome OS. Prostě není. Jo? Takže
To znamená, že většina věcí funguje, ale jak jsem tady už říkal, jsou tady ty drobné problémy, že prostě když zadáte čtyřkovou adresu a nebude to zrovna Chrome, tak nebude fungovat. Když máte starou aplikaci, nebude fungovat. Když máte dual, když se připojíte na server, který o sobě tvrdí, že má IPv6, ale ta nefunguje, nebude to fungovat. A ten tradiční algoritmus Happy Eyeball, který tam je, tak nepomáhá, protože ten se bude snažit přepnout na čtyřku, ale čtyřka tam žádná není. No a úplně největší bolest tohohle toho jsou většinou VPNky, protože tam jako VPNka jako nízkoúrovňový software, který sahá do toho síťového subsystému a ještě má každá úplně jinou konfiguraci, tak prostě tuhle tu věc rozchodit tak, aby fungovala správně, je často jenom otázka konfigurace, ale většinou je potřeba ten, kdo by to mohl nakonfigurovat, tak na to nemá oprávnění a naopak. A ten, kdo to má oprávnění, není kompetentní to udělat správně. To je nejčastější problém. Což nás vede k otázce. Jakožto provozovatel sítě většinou chceme se nějak těch IPv4 zbavit, protože to skutečně jako opravdový problém, že IPv4 adresy nejsou. A ta otázka zní, dalo by se teda nějakým způsobem provozovat lokální sítě, které jsou IPv6 only, aspoň pro ty moderní zařízení, pro ty zařízení typu mobil, kterých zaprvé přibývá nejvíc, protože všichni si kupují nové a nové, neustále, kdežto počítače ty stolní se postupně opouštějí. A za druhé, prostě ty už dávno bez problému fungují na síti, která je IPv6 only. Tak jestli by se to nějak nedalo provozovat. No a několik chytrých hlav se nad tím zamyslelo a přišli s takovou velice zajímavou věcí. A sice, že vlastně přidali do DHCP, což je ten protokol, který všichni používáme pro konfiguraci IPv4, tak přišli s novou volbou, která se jmenuje IPv6 Only Preferred a která vlastně říká, že to zařízení může během toho handshakeu pro DHCP server, který teda má 4 zprávy standardně, první zpráva je Discover, to se stane při připojení do sítě, tak to zařízení může vlastně tomu DHCP serveru ohlašovat, že sice žádá o IPv4 adresu, ale že se klidně spokojí i s provozem bez IPv4, pokud ta síť to podporuje. Funguje to tak, že to zařízení během té první fáze Discover tak pošle tomu DHCP serveru seznam parametrů, které ho zajímají, typicky výchozí brána, adresy DNS serveru, případně třeba NTP servery a tak. A pošle taky požadavek na tu volbu číslo 108, což je ta volba IPv6 Only Preferred. No a teď ten DHCP server s největší pravděpodobností o té volbě nic neví, tak ji zpátky nepošle, místo toho nabídne prostě IPv4 adresu, nabídne masku, nabídne bránu, nabídne DNS server. V tom případě ten klient řekne, aha, tak tady v téhle síti asi IPv4 musím používat, takže si o tu adresu požádá, no a server vyhoví, adresa se uloží jako zapůjčená a zařízení má IPv4 konektivitu. To je ten případ dneska, když přijdete s Androidem do naprosté většiny sítí na světě. Takže tady vidíte, že klient vlastně signalizuje, že podporuje běh na síti, kde není IPv4, ale server o tom nic neví, tak to prostě ignoruje. Ovšem, pokud přijdete do nějaké té pokrokové sítě, která tuhletu volbu neignoruje, tak to vypadá trošku jinak. Zase začíná to úplně stejně, ale ten server v tuhle chvíli ví, že tohle zařízení vlastně je ochotné běžet bez IPv4, takže zpátky pošle nabídku. To je jenom nabídka nezávazná, ale v té nabídce už pošle, že prostě volba 108 tam je součástí té nabídky, ale je tam napsáno třeba 30 minut. A tohle pro toho klienta je signál. Aha, takže v téhle síti já vlastně nemusím IPv4 vůbec používat, takže já to tady skončím. Jo? Prostě server mi tady říká, že ta síť může běžet bez IPv4, takže já v tuhle chvíli skončím. Ta transakce neproběhla, proběhly jenom 2 zprávy ze 4, to znamená, že ta adresa, která byla nabídnutá v té zelené zprávě, tak je jenom nabídnutá, ale není uložená, není vyčerpaná. Po nějaký době, až to vytimeoutuje, tato transakce, tak se vrátí zpátky do toho půlu, toho DHCP serveru. Jo, a to zařízení se prostě teďka na 30 minut odmlčí a bude běžet bez IPv4. Takže tohle je způsob, jak my můžeme v jedné síti smíchat zařízení, o kterých víme, že fungují dobře bez IPv4, se zařízeními, o kterých víme, že nefungují dobře bez IPv4, aniž bychom museli mít 2 různé sítě. Otázka zní, jestli tohle to je jenom nějaká jako akademická debata, nebo jestli tyhle ty zařízení už existují. No a pro mě bylo velkým překvapením, že přestože tohleto RFCčko je poměrně mladé, z roku 2020, tak tuhle volbu v tuhle chvíli podporují vlastně všechny současné verze Androidu,
iOS a co je ještě zajímavější, i macOS dokonce. Takže i desktopový operační systém, protože Apple, upřímně řečeno, oni to dost unifikují. To, co mají v iOS, tak mají i v macOS. Snaží se to si zjednodušit práci, řekněme. Ve skutečnosti já jsem jeden z lidí, kteří provozují vlastně síť během RIPE meetingu, což je taková konference pro, řekněme, 800 lidí dvakrát ročně. No a poslední byla v květnu v Rotterdamu a během té doby já se tam vždycky snifuju vlastně DHCP zprávy na DHCP server, které jedou, a právě se dívám na ty volby, kolik klientů požaduje tu volbu číslo 108, co nás signalizuje, že je schopná pracovat bez IPv4, a v tom Rotterdamu to bylo 82%. Samozřejmě musím přiznat, že aby to bylo jako, že to je specifická akce, kdybych to dělal tady na té akci, kde jsou Linuxáci, tak to bude asi mnohem nižší číslo. Jo, na RIPE meetingu zaprvé zaměstnanci RIPE NCC všichni povinně fasují MacBook a iPhone, takže to jsou zařízení, která to podporují. Ostatní si třeba přinesou Android sebou, to taky podporují, jo, takže, ale třeba tady budeme mít spoustu Linuxových zařízení, která tohle nepodporují, takže těch 21% jsou v podstatě Linux a Windows desktopové, jo, to jsou v podstatě platformy, které to zatím nepodporují. Takže závěr je, že vlastně zařízení na tohle to už jsou připravená. Teď je otázka, jako, co s těmi sítěmi. Ještě teda s tím macOS. macOS je takovým svým způsobem zajímavá platforma pro zkoumání, protože na rozdíl od těch mobilů, macOS stále umožňuje jako běh pozměněny libovolných aplikací. Jo. Na iPhoneu máte obchod aplikací a všechno, co si tam nainstalujete, můžete nainstalovat z obchodu, pokud ten telefon nějakým způsobem jailbreaknete, což je jako zásah, který většina lidí nedělá. Na Androidu sice můžete instalovat mimo obchod, ale máte tam velikánská varování, spousta lidí to nedělá. Jo, takže v podstatě jako řekněme, že jak iPhony, tak Androidy jsou nějakým způsobem omezený v tom, co ty aplikace můžou dělat. Jo? A třeba Apple udělal to, že už vlastně od roku 2016 donutil všechny vývojáře všech aplikací, aby všechny aplikace fungovaly na IPv6 only, a když nefungují, tak on je vlastně nepřijme do toho obchodu. Jo? Ale v případě desktopu, v případě macOS, tam si můžete pustit úplně cokoliv a můžete tam pustit cokoliv, včetně toho velmi starého softwaru, který prostě bez IPv4 není schopen fungovat a povídá si jenom po IPv4 se zbytkem světa. No a tak samozřejmě, aby to vyřešili, protože když ten počítač aktivně odmítá IPv4 pomocí té volby 108, tak to ale v praxi taky znamená, že tak to v praxi znamená, že pokud bych tam pustil nějakou starou aplikaci, tak mi nebude dobře fungovat. No a oni to vyřešili tím, že teda tam zavedli ten překladač. To znamená, tady na tom screenshotu, on je to docela malinký, tak se na to bude vidět, je vidět, že vlastně jsem se připojil do takové sítě, která má jenom IPv6, ale ten počítač si sám nadetekoval, že tam je překladač, aktivoval si ten sílat v sobě a já tam pak pustím ping na 4.1 a ten ping normálně projde, přestože utilita ping je přesně ten typ utility, který vlastně vytvoří jenom čtyřkový soket, takže pokud nemáte čtyřkovou konektivitu, tak vám prostě řekne chybu. Tohle byla vlastně novinka v macOS verze 12, což už je dneska dvě verze, stará verze. Ve 13 to fungovalo trošku líp a řekněme, že ve 14, což je to aktuální, to funguje velmi dobře, už na úrovni, jako, že to dá prostě běžně používat. Teď je ještě otázka, jakým způsobem se vlastně může ten překládáš ten CLAT uvnitř toho počítače nastavit, protože on překládá ten čtyřkový provoz, co z toho počítače leze, směrem k tomu NAT 64. A teď je otázka, kde přesně ten NAT 64 leží v té síti. No a na to je volba, která se jmenuje PREF 64, což je volba ohlášení směrovače, to znamená, to je ta věc, která vám konfiguruje IPv6 v lokální síti. A uvnitř té volby je vlastně schovaný ten prefix toho NAT 64, protože není nikde dáno, ta síť může provozovat na 4 na libovolném prefixu. To znamená, prefix to je to adresa, do které se namapuje ta IPv4 svět, tak může se používat libovolný, nebo respektive nelibovolný, ale je několik možností, jak ten prefix může vypadat, tato zařízení. Pokud si má nakonfigurovat ten CLAT, ten lokální translátor, tak musí ten prefix zjistit. A volba tahle je jednoduchá věc, jak ten prefix zjistit. Výhoda téhle volby je, že
sdílí osud s ostatními konfiguračními volbami. To znamená, že je součástí toho ohlášení směrovače, které vlastně zároveň vám taky nakonfiguruje směrování v počítači, nakonfiguruje vám IP adresy, čili je velká pravděpodobnost, že pokud takovou volbu přijmete, tak vlastně bude součástí té celé konfigurace, která bude správně fungovat. Je poměrně složité pro útočníka tohleto vlastně nějakým způsobem ovlivnit. Bohužel tahle volba je trošku jako nová, takže úplně není podporovaná a to, co některé platformy dělají místo toho, je detekce prefixu pomocí DNS64. DNS64, jak jsem říkal, je ten systém, který vlastně fejkuje DNS odpovědi tak, aby to vypadalo, že všechny adresy na internetu mají IPv6 adresu, i když ji ve skutečnosti nemají. No a toho se využívá tak, že vlastně existuje na internetu speciální jméno ipv4only.arpa, o kterém se předem ví, že nemá žádnou IPv6 adresu a že má dvě konkrétní IPv4 adresy a tím pádem každý počítač nebo kdokoliv na internetu se může zeptat místního DNS na IPv6 adresy pro tohle jméno a pokud žádné nedostane, tak je jasné, že v té síti žádný DNS64 není a prostě je to síť pravděpodobně není žádný překladač, ale pokud nějaké IPv6 adresy dostane, tak protože ví, jaká IPv4 adresa tam má být a ví, jaké IPv6 adresy dostal, tak si z toho může spočítat, jak vypadá ten prefix, kde ty IP adresy jsou namapované. A takže tohleto se jako používalo dřív, než byla ta volba Pref64 a do dneška se to trochu používá. Je s tím trošku problém, že se tím používá vlastně DNS, které jako není úplně chráněné proti nějakým podvrženým zprávám, takže teoreticky tam může dojít k tomu, že prostě nějaký útočník vám takhle podvrhne ty data. Proto se, řekněme, postupně právě jako od toho upouští. Tak, to by bylo asi tak k tomu teoretickému úvodu, jak takové věci můžou fungovat. A teď zkusím trošku málo něco prakticky o tom, kdybyste takovou síť chtěli provozovat sami, kdekoliv. Tak jak na to? No tak první, co musíte zařídit, je, že teda musíte nastavit DHCP server, aby nějak reagoval na tu volbu číslo 108. A to je překvapivě snadné. Ukázalo se, že vlastně v podstatě všechny DHCP servery, které jsou trošku slušné, tak nabízejí možnost uživatelsky definovaných voleb. Jo, takže byť k tomu nedostanete nějaké krásné uživatelské rozhraní, respektive takhle, pokud používáte DHCP server KEA, což je DHCP server ten jediný podporovaný dneska od ISC, takže to řekněme takový ten výchozí, tak tam to je už nativně podporované, tam k tomu dostanete všechny ty jako hezké věci, jako že se tam můžete definovat ten čas v minutách a tak. Ovšem pokud máte něco obyčejnějšího, jako třeba DHCPCD, tak, nebo, ne, pardon, to DHCPCD je něco jiného, DNS mask, tady je to napsané na slajdu, tak vlastně můžete to udělat taky jenom tím, že prostě tu volbu tam zapíšete v tom hex řetězci, protože samozřejmě ten server to té volbě nerozumí, takže neví, co má být uvnitř, takže mu to musíte napsat jako sekvenci bajtů, jo, ale v zásadě to vás nijak neomezuje, to si spočítáte jednou, zjistíte si, jak ta sekvence bajtů má vypadat a je to vyřešené, jo. Takže tohle je snadné. Výhoda je, že vlastně není potřeba žádné speciální zpracování té volby 108 na straně serveru. Ono to funguje vlastně úplně stejně jakákoliv jiná volba. Jo? Prostě zařízení si o volbu požádá, server ji nabídne, no a zařízení si odmlčí. A to, že se zařízení odmlčí, je normální věc v zásadě a tomu serveru to úplně nevadí, ten se s tím vyrovná celkem bez problému. Jediný problém, který potenciální, který je, že pokud se vám vyčerpá ten pool, pokud nebudete mít ani jednu volnou IPv4 adresu v poolu, tak ten server na tu otázku, jestli tady je nějaký DHCP server, ani neodpoví, protože on neodpoví žádnou nabídku, protože nebude mít co nabídnout. Takže vlastně ten klient se nedozví, že tu IPv4 nebude muset používat, ale nakonec, pokud je ten pool vyčerpaný, tak on by ji stejně nemohl používat, takže vlastně to dopadne stejně. Horší je to s tou volbou Pref64, to, jak jsem říkal, to je ta volba, která je uvnitř volby router advertisement, neboli ohlášení směrovačů. Tady to je bohužel takový jako opakující se problém, který máme, a sice, že IETF vymýšlí nové a nové volby, ale výrobci routerů každou jednotlivou volbu vlastně implementují do svého firmwareu, jednak se značným zpožděním a jednak pouze rigidně pro tu konkrétní volbu.
a nedávají vám žádnou svobodu v tomu zkoušet volby, které prostě oni nepodporují. Takže pokud máte směrovače, které jsou prostě 5 let staré, což je ještě jako není žádný věk, tak je jasné, že třeba tam tyhle ty volby nejsou a nebudou, protože kdo ví, jestli jako přijde nějaká verze firmware, dokud nejste někdo jako Google, který je schopný prostě svým dodavatelům říct, potřebujeme tohle, udělejte to a oni mu to udělají, tak prostě máte dost smůlu. Už jsme tenhle ten problém měli, když se ve volbách směrovače objevily třeba adresy DNS serverů, které tam taky původně nebyly, jo, a taky prostě spousta starých směrovačů tohle to neumí do dneška, protože prostě to tam nikdo nikdy nedodá. No, dobrá zpráva je, že nějaká podpora se objevuje povětšinou u softwarových routerů, takže v OpenWRT 2305 od verze RC2 je můj patch, který po roce zahrnuli, takže v odhcpd to je k dispozici. Jeden kolega, který je vývojář OpenBSD, udělal patch do démona, který se jmenuje RAD, který dělá ohlášení směrovače na OpenBSD. Microtech to oznámil a přidal to do router OS 7.8 beta 2. Systemd Networkd to umí, ten umí taky vysílat ohlášení směrovače od verze 255. V Beardu 2.14 to je, zase na základě jedné z mých intervencí, dokonce v tom Beardu to naprogramovali tak, že tam zároveň naprogramovali volbu pro generické volby směrovače. To znamená, že v Beardu konečně je možné, když si vymyslíte svoji vlastní další volbu, tak ji tam můžete přidat právě pomocí nějakého hex řetězce a nemusíte řešit složitě zase pečování zdrojových kódů. Což je super, tohle by bylo strašně, kdyby fungovalo, uměli všechny routery v budoucnu. RADVD je takový klasický Linuxový démon. Do něj ten patch udělal Radek Zajíc, což asi před rokem. Problém je, že už asi 2 roky nevyšla nová verze, takže je to prostě v Gitu, je to zahrnuté v main větvi, nebo v master větvi, ale z nějakého důvodu už tam je asi 5 dalších nových funkcí, ale prostě nikdo nevydává nové verze RADVD a je tam otevřená issue, kde se lidi ptají, nebylo by možné vydat novou verzi a nikdo neví, co s tím. Takže pokud náhodou znáte někoho, kdo zná někoho, kdo by mohl něco udělat s vydáním RADVD, bylo by to fakt fajn. No a pak na FRR, to je vlastně open source router, možná znáte Quagga, tak tam je čekající pull request, který tam čeká už asi rok a pak ho tam automatický robot zavře, protože čeká dlouho, takže no, není to úplně nejlepší. A to jsme ještě vůbec nemluvíme o hardwareových routerech typu Cisco, Juniper a spol, kde prostě samozřejmě, jak jsem říkal, tam je to prostě na tom, že tam to nemůže ani udělat kdokoliv, tam to musí udělat výrobce a tím se ta situace mnohem komplikuje. Co ten NAT 64? No tak zase, kromě těch hardwareových krabic, softwarové řešení, které existuje velmi dobře, tak se jmenuje Joule. Je to překladač, který je v Linuxu přímo v jádře. Má takovou zajímavou vlastnost, která spočívá v tom, že on se vlastně napojí na firewall, pokud tušíte, jak funguje něco jako třeba IP tables, tak víte, že tam je nějaká větev pre-routing, pak je tam jako input nebo forward, pak je tam output, pak je tam post-routing a jde to pryč. No a ten Joule funguje tak, že když ho spustíte a nakonfigurujete, tak on se vlastně přivěsí na ten pre-routing, kde jsou ty pakety, které chodí dovnitř do toho počítače a když uvidí něco, co se dá přeložit, tak odtamtud ten paket ukradne a přeloží ho a zase ho jako strčí do post-routingu v ten druhé adresní rodině. To znamená, krade IPv4 a vytváří IPv6, nebo krade IPv6 a vytváří IPv4. Důsledkem toho je, že zaprvé vy ten provoz, který se překládá tím překladačem, nevidíte v tom operačním systému, on vám tam vůbec nedorazí, on zmizí ještě předtím, než si ho ten operační systém všimne. A zároveň taky tím pádem ho nemůžete nějak firewallovat, protože firewall přijde na řadu až potom, co ten paket už zmizel do toho překladu. A jako třetí taková podivnost je, že ten překlad funguje na všechny pakety, které přišly ze sítě, ale nefunguje na lokálně generované pakety, protože ty chodí přes větev output a nechodí do preroutingu. Jo? Takže tohleto je potřeba brát v úvahu, pokud ten Joule nasazujete, ale existuje jednoduchá cesta, jak se těm problémům vyhnout nebo je obejít, pokud chcete si zjednodušit život za cenu trošku menší efektivity. A to je to, že použijete něco, co se jmenuje Network Namespaces, čili pokud vám něco říkají kontejnery na Linuxu, tak je to něco jako kontejner, akorát, že neděláte úplný kontejner,
děláte jenom kontejner pro síťový subsystém, to znamená, že ty aplikace vidí stejný disk, vidí stejné procesy, ale vidí jiné síťové karty a jinou směrovací tabulku. A vy jste schopní vlastně z toho hlavního namespaceu, kde ten počítač normálně funguje, tak vlastně udělat pomocí VETH, pomocí páru dvou propojených síťových karet, kde jednu necháte v tom hlavním procesu a druhou posunete do jiného namespaceu, tak vlastně to propojíte do samostatného namespaceu a tam zapnete jenom ten Joule a tam je vám vlastně úplně jedno, že ten Joule si krade ty pakety a že je tam vrací, protože vy je všechny vidíte vlastně odcházet do té síťové karty a přicházet zpátky do síťové karty, takže už v tom hlavním namespaceu si pak můžete to firewallovat, manažovat, funguje to i pro lokálně generovaný provoz. Prostě máte vyřešené všechny tyhle ty problémy a chová se to pak jako standardní síťové zařízení, byť řekněme s trošku menším výkonem. Takže tohle je třeba věc, kterou se dá snadno nasadit, dá se snadno používat, je to software, který se vyvíjí. Jenom pozor, když to budete googlit, stala se tam taková nemilá věc, že sídlilo to na adrese joo.mx. Ta adresa stále existuje, stále tam je obsah, ale ten obsah se už leta neaktualizuje, protože ten člověk, který to aktualizuje, tak k tomu ztratil přístup. A zvláštní, no. Takže správná adresa je ta, když najdete zdroj na GitHubu, tak vlastně je to hostováno na GitHub Pages. No a poslední kus z té skládanky je to DNS64, což je vlastně ta věc, která vytváří falešné odpovědi předstírající, že v DNS je všechno dostupné pomocí IPv6. Tohle je dneska už běžná služba, kterou najdete normálně v Bindu, v Unboundu, v Knot Resolveru, to znamená, pokud používáte jeden z těch tří DNS Resolverů jako Resolver, tak to stačí zapnout a nakonfigurovat. Pokud by se vám to úplně nechtělo dělat, tak Google Public DNS nabízí Google Public DNS 6.4 a Cloudflare to samý, to znamená, že můžete si jenom nastavit některou z těch služeb a používat prostě DNS 64 od nich. V tu chvíli musíte používat jeden konkrétní prefix pro ten NAT 64, protože samozřejmě vy nemáte jak sdělit tomu Google, jaký prefix používáte. To zapnutí DNS 64 má trošku konsekvence i pro ty dual stackové klienty, protože, jak jsem říkal, standardní chování všech zařízení, která podporují IPv6, je, že IPv6 se zkouší napřed. To znamená, pokud DNS pro všechny adresy vypadne vždycky IPv6 adresa, i IPv4 adresa, tak i ten stroj, který má vlastně IPv4 konektivitu, tak ale předem zkusí tu IPv6 konektivitu. To znamená, že i ty stroje, které mají IPv4, IPv6, tak budou preferovat tu cestu přes ten NAT 64, než aby šli nativně po té nativní IPv4. Takže na to je potřeba myslet. No a jak jsem říkal, postupně se přechází na tu volbu Pref64, takže v blízké budoucnosti by to už nemuselo být potřeba a možná by stačilo vlastně, že by stačilo mít ten Pref64 pro informace o tom prefixu a tu funkci DNS64 možná časem budeme muset vypnout, protože oni jako spousta DNS puristů, řekněme, není úplně šťastná z toho, že vlastně máme standardizované fejkování DNS odpovědí. No a jak vypadá podpora na Linuxu? Já jsem tady mluvil o Androidech, o iPhonech, o macOS jsem mluvil a teď je otázka, jak to teda vypadá na Linuxovém desktopu, protože jsme tady na Linuxové konferenci. Zlepšuje se to, ale pořád to není ono. To znamená, ta volba IPv6 only preferred pro DHCP, to znamená ten způsob, jak se ten počítač může odhlásit od IPv4, tak ta už ku podivu je. To je ta jednodušší část. To znamená, vypnout IPv4, to je ta jednodušší část. To už je k dispozici. Je to k dispozici v DHCPCD, což je můj oblíbený DHCP klient, a je to k dispozici v systémd networkd. Bohužel, ale to je to A, a pak je to složitější B, že teda když se jako odhlásíte od té nativní IPv4, tak by to ale chtělo nějak zařídit, aby vám ty zastaralé aplikace fungovaly. Protože jinak vám bude fungovat, řekněme tak, no, záleží to na tom, počítači děláte, ale v mé zkušenosti, řekněme, vám bude fungovat 95% všech věcí, které děláte, jo, ale prostě někde jako narazíte, jo. Třeba pustíte VirtualBox a ten dělá třeba na jenom po IPv4, takže neuvidí žádnou konektivitu, protože nemáte IPv4 konektivitu na tom hostovi. Takže k tomu bylo potřeba ten překladač. Dobrá zpráva je, že existuje CelAdD, což je perlovský skript, který
nakonfiguruje překladač. Ten překladač buď to je Taiga, což je user spaceový překladač, který už se asi 10 let nevyvíjí, ale to znamená, že je stabilní, to je definice stability podle Debianu. Takže ten se dá použít a mimo jiné minulý víkend byl v Praze hackathon IETF a já jsem se tam tomuhle tématu věnoval a z toho celého víkendu můj jediný výstup je, že se mi podařilo integrovat ještě jiný překladač, který se jmenuje NAT4.6, což je kernelový modul, který je ale není součástí hlavního stromu, je to spíš takový bastl, řekněme, ale funguje velmi dobře a dá se bez problémů zkompilovat na nejnovější jádro. Takže jsem udělal aspoň integraci do toho perlovského skriptu. To moje první perlovské programování v životě, takže jsem docela na sebe jako hrdý, se mi to povedlo. Takže dneska můžete použít jeden z těch dvou překladačů plus CLD, který vám to celé nakonfiguruje. Takže to je věc, která se dá použít, ale rozhodně není ve stavu, aby se dala upstreamovat, aby to mohli používat všichni, což je právě ta práce, která by jako ještě měla nastat a kterou bych strašně rád, kdyby někdo udělal. A protože to nikdo nedělá, tak to asi budu muset začít sám. Začal jsem tím, že se mi podařilo vymyslet proof of concept, jak by takový silat na tom Linuxu měl fungovat, jak by měl vypadat, aby fungoval správně robustně. Takže mám někde na github.com pod mým jménem, je k dispozici vlastně shellovský skript, který to nakonfiguruje tak, jak by to mělo vypadat, aby to dělalo minimální zásahy do toho operačního systému, aby to fungovalo i s více rozhraními a tak. Ale samozřejmě tady by to chtělo ještě nějaký konfigurační démon, který to všecko jako zaštítí v tom smyslu, že prostě bude dynamicky reagovat na ty zprávy, ohlášení směrovače a na základě toho prostě tyhle ty konfigurace dělat. Jo. Tak to je věc, která chybí. Eventuálně samozřejmě tahle ta věc by nemusela být samostatný démon, ale mohla být integrovaná do network manageru, případně do systémní network D. To je jako ten ultimátní cíl, ale já bych stejně byl rád za samostatnou utilitu, protože můj počítač ani jeden z těch dvou softwarů nepoužívá. Tím jsem se dostal vlastně na konec. Mám tady ještě nějaké shrnutí, abych to dal jako do nějakého kontextu pro a proti. Tak jako když máme takovouhle síť, která se teda říká se téhle síti většinou IPv6 mostly, jo, a teď jako ta mostly znamená, že jako většina zařízení běží jenom IPv6 a některá ale ještě pořád mají tu IPv4. Jo? Tak základní výhoda pro je, že máte jenom jednu síť, do které se všichni připojují. Jo? Dřív se to dělalo tak, že se dělaly dvě sítě, jedna byla jako dual stack a druhá byla IPv6 only. Takže problém je, že když dáte užitelům na výběr, tak si vždycky vyberou tu dual stack, protože v té je méně problémů. Proč by si vybíral něco, co jim způsobí problémy? To jenom pár lidí jsou takový masochisti, kteří to dělají. Jo. Takže to je výhoda. Další výhoda, která s tím souvisí, je, že vy neplýtváte IPv4 adresy na zařízení, která je nepotřebují. A to je veliký problém, speciálně třeba pro univerzitní správce, kteří mají prostě velké Wi-Fi sítě, protože, jak jsem říkal, těch mobilních zařízení neustále přibývá. Ale těch desktopů zase tolik ne. Málo kdo sebou nosí dva notebooky. Ale spousta lidí, já mám taky dva sebou samozřejmě, ale spousta lidí má prostě dva mobily, nebo má mobil a tablet, jo, a tyhle zařízení prostě přibývají neustále. A vám se prostě vyčerpává ten DHCP pool a vy řešíte, kde vzít další adresy. Když vlastně víte, že stejně ty zařízení, které se tam připojí a čerpají ty adresy z toho poolu, tak vlastně tu čtyřku eventuálně ani nepotřebují. No, ještě další, která jsem zařadil pro, je, že když používáte DNS64, tak vlastně to použití té nativní IPv4 stejně klesne, protože většina zařízení, i ta, která se běží na tom dual stacku, tak pojedou radši přes tu šestku, přes ten NAT 64. To jsou ty pro. Proti je to zase naopak síť, která je nejkomplikovanější. Máte tam všechno, co máte v dual stackové síti, plus všechno, co máte v IPv6 only síti na jedné hromadě. Zase v tom okamžitém důsledku právě teď vám to žádné IPv4 adresy neušetří, protože je stále potřebujete. Všechno musíte mít všude nakonfigurované IPv4 pro ty zařízení, která nepodporují to odhlášení od IPv4. Navíc potřebujete na 64, což je sice hezké, že je to 64, že tam je ta IPv6, ale pořád je to NAT, což není vůbec hezké a starat se o NAT a velký NAT prostě je jenom hodně problémů. No a ještě jsou tam takové zajímavé jako věci s interoperabilitou, že třeba jako, když jsem se snažil na takové síti nastavit Chromecast ze svého telefonu, tak to prostě nefungovalo, protože Chromecast běžel na dual stacku
a hlásil přes Bluetooth IPv4 adresu telefonu, který běžel na IPv6 only a o té IPv4 adrese nic nedokázal zjistit. Jo? Takže prostě to jsou věci, které je potřeba ještě jako dožehlit takové ty drobnosti. Jo? Ale řekněme, že pro enterprise sítě s tím není problém. Jo? Takže ještě jako tady poslední 4 body, jak to zvážit, kdyby to pro vás mohlo být zajímavý, takže třeba pokud nepoužíváte NAT a DHCP pool se vám plní, pokud používáte NAT a dochází vám privátní adresy, i takové věci se stávají. Pokud máte v síti převážně mobilní zařízení nebo ty od Apple, protože ty to dneska podporují, anebo pokud už ten NAT máte a chtěli byste, aby ho lidi používali a chtěli byste, abyste pomalu mohli začít s tím vypínáním IPv4. Jo? To jsou jako takové důvody, proč to zvážit. Ještě na samotný závěr tady mám takovou ilustraci, abyste viděli, jakože vlastně úplně dřív to bylo jednoduché, protože jsme měli jenom IPv4 a všechno fungovalo. V té daleké budoucnosti, která někdy možná nastane, budeme mít jenom IPv6 a bude všechno zase stejně jednoduché. Jenomže tam ještě nejsme, takže mezi tím děláme to, že máme dual stack a máme všechno dvakrát a máme IPv4, IPv6 možná. No a nebo ti pokrokovější nemají dual stack a mají na 3-4 a mají většinu sítě IPv6, ale mají občas nějaké problémy. No a teď ty sítě, o kterých mluví IPv6, jsou tady někde mezi a vlastně překračují, přemostňují tady tu mezeru mezi tím plným dual stackem a tím plným IPv6 only, kde vlastně většina sítě běží IPv6 only a ta IPv4 tam ale pořád je tak, aby to všechno fungovalo. A to je ode mě všechno. Kdybyste chtěli ty slidy, tak jsou na mojich webových stránkách, které jsou tady na tom odkazu a případné dotazy teďka můžete na mě povídat a já zkusím přetlumočit do záznamu. Ano. Ano, je to skutečně v té adrese. Otázka zní, jak z DNS64 funguje DNSSEC. No, blbě. Samozřejmě DNSSEC je technologie, která brání podvržení odpovědí. To znamená, že to DNS64 musí následovat až potom, co dojde k tomu DNSSECu. Prakticky to žádný problém není, protože žádný jako koncový zařízení běžně dostupný, nemluvíme o zařízení geeků, prostě DNSSEC nevaliduje. Validuje to vždycky ten místní resolver. Jo, to znamená, a ten místní resolver je zároveň to zařízení, které dělá to DNS64. Takže ono to nejdřív zvaliduje a potom tu validovanou odpověď modifikuje pomocí toho DNS64. Za předpokladu, že chcete dělat DNS64 u sebe na svém zařízení, že chcete dělat validaci na svém zařízení, tak to zařízení, které dělá validaci, by mělo být tak chytré, že si to DNS64 od toho místního resolveru bude ignorovat a místo toho udělá samo zase až po té validaci. Jak to udělá? Na základě toho, že nějak zjistí ten prefix té DNS64 a udělá to samo. To znamená, to je mimochodem další produkt toho hackathonu, který byl minulý víkend. Jeden člověk, který tam přišel s vypnutou IPv6 podporou v jádře, tak odcházel s funkční implementací detekce na 3-4 prefixu a konfigurace lokálního unboundu napsané v Go. Takže vidíte, že prostě taková věc je možná udělat, akorát vám nemůžu doporučit úplně hotový produkt, protože řekněme, že to stojí na okraji zájmu, jako celý DNSSEC. Poslední dotaz případně? Dotaz nevidím, tak vám moc děkuju a budu se tady těšit na něj.